Ale to zaplatí. Dáša je kapitán, jestli neotevře do 2 minut, tak Dáša to skáče. Rozhodl jsem se. Oni mají taky strategii, neboli. Budu zabalený v duchu. Oni budou schovaný ve skříni, pozor. Nikdo nesmí. Jak pumpy na zimě. Dochází mi trpělivost. 9, zaber, to půjde. 8, 7, Zapři se. 6, ne, ví. 5, 4, 3, teď to lupne, jo. 1. Když zabere to fakt vyrazí. To je tak špatné jako. To už nemůže nikdy držet. Dívej, to už nemůže nikdy držet. Když zaberu to To půjde. No. Ty vole, to bude ráchovat. Bacha, to nespadne. No. Čistej vodu! Roční. Dondo, dones vodu! Eliško. Dáša, ty jenom teče. No mám. Co tam máme jako? Tady jako co to skáče? Já vím, že ne. Kdyby Teď se po rukánem se otočit, mi to je jedno. Tak dostaneš po nohách, po rukám. Počkej, dáme Tak dělej. půl minuty. Když slezete, tak to Když nebude to tak zem bolet. takhle to míň. Jak tam budu muset dostat po rukách, po mi to je jedno. Viděli jste, jak to dopadlo s těma dveřima, že? Že to nejde otevřít. No. A už To není. Oni se tam trochu rozestoupili. Tak, kdy se vtedy dáš? Ty vole, tak si tam bude muset plně vyjít. Tady na to spadne, to nevadí. No a co? Větr, jedno. Dvakrát, ani dvakrát. Já bolím kotník. To nevadí, tak nastat prdel, nebude ti volit kotník. No, tvůj kotník vůbec nejde. Dělej. Dostaneš to první, dáš mu? Ano, ale dej pryč ruku. Dej tu ruku pryč. Tak dej ruku. Protože já se potřebuji napřáhnout. Až tě zavazí trošku. Jak Maru? Ty mám tě se do kalhotek, nebo co tady je? Chyťu ruku na záda, pojď, dělej. Tam zichu. Zadek, to bolí. Ne, to tam nechy, dobře. Odjíď. A natáhnu. Nemáš dávat ruky. Tak a teď nikdo. Další. Ne, já fakt ne, já budu. Dopadne tak Dáša. Kdyby, ale však proč jsem dávala ruku? Kdo jí to kázal? Tak ale to je, já z toho mám psychické traumy. Ne, ale jako to fakt nejsem, jako to Vidíš to? Už to má za... Ale Ani omylem, drž se to! a rozumím tu postavu, to se propadne, pojď. Jak to Já propadlo se se divím, na... že to ještě se nepropadlo jako. Tak Andy na druhou. Ne, to jsem neřekla. Moment. Budem vyjednávat. Právě se to vyjednává. Odjí, doprou. Tak. Vyjednávají dopadlo dobře, další. Dášo, můžeš přelez na druhou stranu. Verčo, nastav se, jemně, pojď. 5 vteřin. Jak nechci blížu. Tak jenom tady ponož celé. Dej tu ruku pryč, bude to prolnáš ten palec. Udělej. Jedno ještě. Takovou šížnou, tak. Odchod tam. Ty si natáhne, jak potřebuje. Jasné, pojď.
musím posloužit mostru, tak jak chceš. Počkej, jako, to je ta Klárka. Ano, ta nejvíc. Podaj vodu. To jsou ty dvě favoritky moje teď. My to nahlásíme. To mi natočili na Oni nahlas. do provodí. Kapocáš. Takový chlap, to je spolevé, rozumíš? Pojď, daj na to ní. Mám říko se, otoč to blbě. Ty víš, že to je to nejlepší. Pojď. Otoč se. Do provodu. Naschle.